Tak, já jsem si dneska pro vás připravila příběh zase o jednom zvířátku, ale na začátek mám na vás pár otázek. A já bych se chtěla vás zeptat, ale chtěla bych vás poprosit, abyste se přihlásili, abyste nevykřikovali, protože vás je tady hodně, jo? Tak, ta první otázka je, chtěla bych se vás zeptat, máte ručičky? Máte, že? A máte nožičky? Máte. A máte očička? Taky máte, že? Tak vás Pán Bůh úžasně stvořil, nebo nás všechny. A já bych vám chtěla povyprávět o jednom zvířátku a jsem zvědavá, jestli ho uhodnete. To zvířátko nemá ani ručičky, ani nožičky. A představte si, že ono ani nevidí a nemá očička. Napadá vás nějaké takové zvířátko? A teďka můžete říct, kdo bude vědět, tak se může přihlásit. Kluci, no? Co by to mohlo být, Michalku? Míša. Výborně. Míša na to přišel. Ano, já bych vám ráda dneska povyprávěla o takové žížale. Viděli jste už určitě nějakou žížalu, že? Super. Super, všichni viděli žížalu. A většinou ty žížaly lezou po dešti, že? A rychle se schovávají. A víte proč? Protože oni dýchají tou kůží a když by jim ta kůže vyschla, tak by umřeli. Takže oni hodně rychle se zase zavrtávají do té země, do půdy a taky jim hrozí, že nějaké ptáčci, že? Ze zobou. Takže oni se zase zpátky schovávají do té půdy. A tam taky mají velmi důležitou svoji úlohu. Oni mají i ty žížaly, speciální svaly na tom svém těle a i takové štětinky, aby se jim snadno v té hlíně zavrtávalo. A oni tu půdu kypří. Slyšeli už jste to někdy? Oni tím, že tam tak vrtají a vlastně bez těch nožiček, to musí být velká dřina, bez nožiček, bez ručiček a i bez očiček, vlastně tam kypří tu půdu. Tak je Pán Bůh stvořil. A stvořil je tak, že vlastně v té přední části, když nemají oči, tak oni vnímají to světlo a poznají, kdy už jsou v té hlíně a kdy ne. Takže to jsou takové žížaly, které Pán Bůh nádherně stvořil. A na vás nebo nás všechny stvořil s ručičkama, že? Máme zdravé ručičky, máme zdravé nožičky, máme i očička, kterými vidíme to, jak Pán Bůh krásně stvořil. Kytičky, hory a všechno, co můžeme krásně vidět, že? A ručičky nám taky stvořil k tomu, abyste mohli třeba pomoct. Když kamarád spadne, tak ho můžete zvednout, že? Nebo někomu můžete pomoct taškami mamince z nákupu. A nožičky máme zase k tomu, abychom taky, že, mohli chodit a pomáhat druhým. A nebo taky, abychom mohli třeba ke kamarádovi a říct mu o Pánu Bohu. Že? Abychom mohli sloužit a vyprávět druhým. A já mám ještě pro vás takovou jednu zajímavost. Představte si, že ty naše žížalky jsou většinou takové maličké, že? Centimetrové. Ale na světě žije v Austrálii takováhle veliká žížala, která je veliká metr a dokáže se až na 3 metry natáhnout. Takže takovou Pán Bůh taky stvořil obří žížalu někde v Austrálii. A tak děti, vzpomeňte si na tady tu žížalu, která je bez nožiček, bez ručiček i bez očiček, že taky má svoji důležitou úlohu a že i Pán Bůh vás stvořil zase s ručičkama, s nožičkama i s očičkama k tomu, abyste třeba sloužili nebo pomohli druhým. Jo, tak to je všechno a mám tu pro vás žížaly, kdybyste chtěli vybarvit.
Milé sestry a bratři, milé děti, milí mladí lidé, přeji vám hojnost Božího pokoje pro tento čas, ale také pro celou sobotu a pro chvíle nastávající a časy, které nás čekají. V tom našem fyzickém světě, když jsme se narodili, tak jsme byli dětmi chvíli. Vzpomínáte si ještě na to? Na vaše dětství? Od kolika let si vzpomínáte váš reálný život? Někdo říká, že už od 2 let. Tam docela pochybuju, jestli to nejsou nějaké představy. Já si pamatuju ten sama sebe, si uvědomuju a svět kolem mě tak od 4 let asi. Jo, ale to, co bylo předtím, to ne. Máte to tak podobně? Tak 2 roky před školou, asi to tak je. Takže jsme se narodili, byli jsme dětmi, pak jsme rostli a dorostli jsme do nějaké velikosti. Někdo 158, někdo 165, někdo 170, někdo 188, jako já, někdo, takový Filip, kdyby tady byl, tak má něco přes 2, že, myslím, 2,1, 2,3. Takže je to tak, že nejdřív se narodíme, pak rosteme, dosáhneme nějaké velikosti a pak už je stop. Pak už to spíš jde jakoby dolů, ke smrti. A víme, že v té zvířecí říši, že to je ještě jinak, že tam jedinec může dospělosti dosáhnout za velice krátký čas, že je dospělý. Třeba některé druhy hmyzu žijou jenom několik hodin. Je to tak. Když si ale představím život a možnosti dnešních lidí, které jsou téměř nekonečné. Když si představím, co všechno dneska lidé mohou dělat, v jakých oblastech můžou růst, poznávat věci, co můžou všechno zkoumat, jak se ta věda a to poznání dělí, tak jak Komensky před 500 lety věděl skoro o celém poznání, které kolem něho bylo, tak dneska určitou věc musíte studovat odděleně, abyste dosáhli do těch hloubek, protože nejste schopni k tomu přibírat nějaké širší souvislosti. Je to tak? A pak mám na mysli to třetí, a to je náš duchovní život. Je náš duchovní život omezen nějakým růstem? Tak jak ženy rostou do 18 a pak stop, muži do 20. Kolik? 3. A pak stop. Je duchovní růst omezen? Ne. Duchovní růst není ukončen ani v 18, ani ve 25 letech života, ale pokud jsme na této zemi a i když můžeme být staří lidé, pořád máme kde růst, kam růst a můžeme dosahovat nejvyšších výšin. Chci číst text, který je u Jana v 15. kapitole a tam prvních 6 veršů. Pán Ježíš říká, já jsem pravý vinný kmen a můj otec je vinař. Každou moji ratolest, která nenese ovoce, odřezává a každou, která nese ovoce, čistí, aby nesla hojnější ovoce. Vy jste již čistí pro slovo, které jsem k vám mluvil. Zůstaňte ve mně a já ve vás. Jako ratolest nemůže nést ovoce sama od sebe,
nezůstane-li při kmeni, tak ani vy nezůstanete-li ve mně. Já jsem vinný kmen a vy jste ratolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mě nemůžete činit nic. Kdo nezůstane ve mně, bude vyvržen ven jako ratolest a uschne. Pak ji seberou, hodí do ohně a spálí. Takže to je 6 veršů z Evangelia Jana 15. kapitoly, velice známý text, důvěrný text. A když to podobenství jsem četl, tak si říkám, jak mohu na něho kázat, když nejsem znalec vína, vinařství. Když jsem slyšel jednoho bratra Machačného mluvit o vínu a o drůdách a on je tam někde od jihu, tak jsem dychtivě poslouchal, jak tomu rozumí. Ten obraz je asi jednoduchý. Ježíš sám přirovnává sebe k vinnému kmeni a svoje následovníky k těm, kteří nesou ovoce, pokud jsou napojeni na ten kmen. A pak je tam otec, který se o všechno stará, který to má pod kontrolou, který to všechno čistí, upravuje a na to dohlíží. A z celého toho podobenství jasné, že snahu toho vinaře je provádět pořád neustále nějaké kroky, aby to bylo co nejlepší. Aby ta vinice dávala co nejlepší výnos. Aby to bylo nejkvalitnější. A tak vinař v tom podobenství odřezává ratolesti, a to je bolestivý proces, jestliže ještě je v nich život, jestliže jsou suché, pak asi ne. Ale když jsem četl celý ten proces pěstování vína, aspoň velice zjednodušeně na internetu, tak jsem si říkal, páni, tak to je úplně něco jiného, než pěstovat řetkvičky, které zasejete, nemusíte někdy ani plevat a pak jenom sbíráte krásné bulvy. S vínem je strašné práce. A když jsem to četl, tak jsem si říkal, ne nadarmo Pán Ježíš nás přirovnává k šlechtění vinného kmene. Protože u vína není měsíc, že byste mohli dát ruce za záda. Pořád máte co dělat. V lednu se prořezávají keře, v únoru se prokleštějí keře, v březnu a v dubnu se připravuje půda. Možná v květnu bychom mohli trošku spočnout, ale v červnu se už provádí letní řez, červenec, čištění, odstraňuje se květenství, které by odebíralo energii keři. V srpnu se odstraňují části listů, aby se umožnil lepší přístup slunce a vzduchu. V září před sklizní se zastřihávají keře, aby se energie soustředila do zbylých hroznů. A vlastně celý ten proces pěstování je velice náročný. Velice náročný. Zároveň smyslem toho vinného keře je samozřejmě nést ovoce. A je to něco jiného, než pěstovat nějakou okrasnou květinu, kterou jenom nějak upravujete, přistřihnete na jaře nebo na podzim a roste sama. Víno, tam musíte pořád do toho zasahovat, pořád tam musíte něco dělat, aby se to vyvíjelo tím nejlepším směrem. Pán Ježíš v tom podobenství říká vy. A tím myslí na nás, kteří jsme se rozhodli za ním, následovníky, kteří nesou ovoce. Na první pohled je jasné, co by jiného měli křesťané dělat, než nést ovoce. K tomu jsou povoláni a k tomu jsou poslání.
A když o tom přemýšlíme, tak bychom možná měli tendenci sestavit ve sboru takovou tabulku lidí, kteří jsou nejaktivnější, kteří mají nejvíc těch funkcí, a říct, to jsou ti nejaktivnější, to jsou ty prototypy těch křesťanů, které prezentuje to podobenství, a potom ty méně aktivní, abychom došli někde na konec té řady, a pak už neřeknu, co bychom dělali. O tom už přemýšlejte sami. Ježíš se ale v tom bodu drží toho podobenství naprosto přesně. Ten verš 4. neříká, že jak velké kvalitní to ovoce má být, ale co je nejdůležitější na tom ovoci? Aby zůstalo u kmene. Protože u kmene, jestliže nezůstane, tak začne vadnout a může se stát, že zhnije. Protože ovoce nemůže být nekvalitní, pokud je kvalitní kmen. Je to tak? Pokud je kvalitní kmen a je propojení a funguje to propojení, tak není možné, aby to ovoce bylo špatné, aby bylo nepoužitelné. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mě nemůžete nic učinit. Možná máme i takovou zkušenost sami, že jsme byli svědky, nebo jsme zažili, nebo prožili jsme to, že jako lidé, někteří i věřící lidé mohou být velice aktivní. A kdybychom se podívali na ten text, tak řekneme, ano, to jsou ti lidé, kteří přinášejí ovoce. Ale je něco jiného být aktivní a něco jiného mít ovoce, mít charakter Ježíše Krista. Možná, že znáte i některé bratry a sestry, kteří jsou velice, možná až hodně aktivní, ale vůbec to nemusí korespondovat s tím, že nesou charakter Ježíše Krista. Můžou být charakterově pokleslí, zatrpklí a možná někdy nechcete, abyste se s nimi i potkali. A tak jak je to s tím nesením ovoce a s aktivitou? Pán Ježíš mluví o ovoci a dává na něho důraz a dává důraz, aby zůstalo u kmene. Několikrát to tam je. A když zůstane u toho kmene, tak se ovoce dostaví. Když jsme spojeni s kmenem, není možné, aby náš život nenesl ovoce. Jestliže neseme ovoce na život, bude obohacením pro druhé. A bude to mít smysl a vinař bude mít obrovskou radost. Ale možná v této chvíli je takovým pokušením předložit nějakou metodu. Říkáš zůstat u kmene. A jak se to dělá? Jak se to dělá, zůstat u toho kmene? Je na to nějaká metoda, nějaká příručka? Samozřejmě, že ty základy jsou stejné. Boží slovo, modlitba, jsem s Kristem, žiju s ním. Když se podíváme na to, kolik máme různých druhů Biblií a překladů, a v dnešní době jsem se dočetl, že už dokonce jsou Bible i pro ženy a pro muže a jiné Bible pro sportovce a jiné děti pro děti, pro dospívající, dokonce Bible pro vojáky, dokonce existuje Bible, kterou když necháte na dešti 14 dní, tak se s ní nestane, je vodotěsná, vodě odolná.
Ale jak to je s tím naším používáním, čtením? Ježíš říká o tom, že ovoce musí zůstat u kmene. Ratolest musí být spojená, která nese ovoce s kmenem. Z pohledu zahrady je to jasné. Tam nemáme absolutně žádných pochyb. Ale jak je to z pohledu služby? Jak je to z pohledu mé služby? Pokud nejsme s Kristem propojení a nebereme od něho mízu, nejsme tam napojení, a samozřejmě, že může být i určité fiktivní propojení. Za chvíli chci číst jeden citát z Touhy věku. Pak to může být aktivita, někdy se to zaměňuje, může se charakter, může se ovoce zaměňovat za aktivitu. A tady se odehrává každý ten primární zápas každého člověka, který zápasí o spojení s Ježíšem Kristem. Ježíš, když mluví to podobenství, tak ho konkretizuje, když říká, že to ovoce se musí konkrétně projevit. A on vyzývá, říká, zůstaňte ve mně. Jde o to, že skrze vztah s Kristem dochází k proměně charakteru a proměněný charakter se stává východiskem do služby. No to pořadí je nesmírně důležité. Proměněný charakter, který se stává východiskem do služby. Ne, funguje to opačně. Druhý projev zralého ovoce nebo člověka, který nese ovoce je, a říká samotný pán, zachovávejte moje přikázání. Jinými slovy, je tady výzva k poslušnosti. A chci přečíst citát od člověka, který ve svém životě byl velice zbožný a zaplatil za to životem, za své rozhodnutí. Zemřel v koncentračním táboru dva dní před osvobozením. A on říká, jen poslušný věří a jenom věřící poslouchá. Víte, kdo to řekl? Dietrich Bonhoeffer. Když se část církve přiklonila k nacismu, tak on a pár s ním, opravdu jenom pár, kteří šli proti a zaplatili za to životem. Velice známý jeho citát, který je v takové útlé knížečce, kterou napsal v knížečce Následování. Poslušný věří a věřící poslouchá. Tedy víra a poslušnost jdou ruku v ruce. Nemůžeme je oddělit. Ale zdá se, že jakoby poslušnost v poslední době je někdy jako červený hadr na býka. A motto mnohých lidí zní, nikdo mi nebude mluvit do mého života. A to nejenom nikdo z lidí, ale dokonce ani Bůh. Jednou, když jsem mluvil s jedním kazatelem, když jsem byl mladý kazatel, tak mi starší kazatel dával radu a říká, chceš-li na sboru přežít, pak nemluv lidem do života. Chceš-li na sboru přežít, nemluv lidem do života. A v zápětí dodal, vím, že je to špatně, ale pokud tam chceš obstát, jiné cesty není. Je to tak, bratři a sestry? Neposlušnost u věřících znamená, jestli jsem ochoten si jenom vybírat z Bible, co se mi hodí, udělat takovou tu selekci, to je dobré, a to se už mi nehodí. Budeme jenom poslouchat částečně.
Protože známe modlitbu, ve které se Ježíš modlí, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. A když říká na zemi, tak říká i v mém životě, aby se děla jeho vůle. O tuto vůli se modlíme, aby se uskutečnila v našem životě, v životě našich dětí, rodiny, sboru, našeho města. Ale problém je v tom, že někdy ta Boží vůle se velice vzdaluje tomu, co chceme prožívat nebo pro co se rozhodujeme. V našem životě jsou někdy věci dané a někdy nevíme, jaká je Boží vůle pro náš život, ale někdy to velice dobře víme, ale nechceme ji přijmout. Mnohokrát víme, že Pán Bůh to po nás chce, abychom to udělali, abychom do toho šli. Možná někdy Pán Bůh chce, abychom šli do té služby, do té služebnosti, ale my nechceme, protože možná nechceme převzít zodpovědnost. Ten text nám říká a učí nás, že ta proměna nepřijde, protože máme silnější vůli. No, jako jedinci máme někdo slabší vůli, někdo silnější, ale ta proměna není tam, kde je silnější vůle, ale ta proměna je tam, kde lidé zůstávají s Kristem. Najednou totiž i oblasti z našeho pohledu, našich financí, vztahu k druhým lidem, vztahy na pracovišti a další oblasti se začnou měnit. Možná, že řeknete zůstávat v Kristu, to je strašně abstraktní. Zkus to říct nějak konkrétněji. Umíte to říct? Já to neumím. Ale většinou se zeptám, a milovat je abstraktní nebo konkrétní? Co myslíte vy, bratře a sestry? Milovat je věc abstraktní nebo konkrétní? Úplně stejné je zůstávat s Kristem v jeho přítomnosti. Co to znamená? Neumím dát žádnou metodologii. Jeden citát říká, v podstatě lásky, v podstatě vztahu přece je dát se vést, vymyšlet fantazii plná řešení, objevovat nové cesty a možnosti. Láska neboli vztah činí člověka vynalezavým a někdy se může zdát i trochu šílená, ale její šílená řešení jsou přesto ličtější než ta nekonečná hra na rovině vítězství a porážka. Velice hluboký citát. Dalším projevem dobrého ovoce a růstu je vzájemná láska. Vyzrálost ve vztazích. Už jsem říkal, že jsme se mohli setkat i v církvi s obětavými lidmi, kteří nesmírně tomu Božímu dílu pomohli a dokonce pomáhali druhým, svědčili o Kristu, ale když jste s těmi lidmi byli o samotě, tak se nešlo s nimi domluvit. Někdy to byli lidé, kteří byli přecitlivěli na svoji osobu, neschopní spolupráce, svádliví, někdy i pomlouvační, někdy i tvrdí, ale opakují, ale byli nesmírně obětaví. Jakkoliv to je pochopitelné nebo nepochopitelné, jakože nevidíme do lidí, možná si klademe otázku, a kde byla chyba, nebo kde je chyba. Je opravdu život tohoto člověka spojený s živým kmenem? Nebo je to jenom aktivita? Pravdou je, že až ve vztazích a v blízkých vztazích se projeví, kdo skutečně jsme.
A tak jestliže chceme milovat, musíme brát mízu od Krista. A potřebujeme lásku radikalizovat, protože Pán Ježíš říká, že je dobré, aby i křesťané pokládali své životy za své přátele. Co to znamená za druhého se obětovat? Znamená to jít proti mé přirozenosti, protože moje přirozenost chce něco jiného. Zdá se, že církev může být místem, kde se vztahy testují a kde vztahy také dochází k tragickým závěrům tam, kde středem není Ježíš Kristus. Když jsme prozkoumali, říká jiný citát, nedostatky druhého člověka, dejte se do hledání pokladů ukrytých v něm. Pokladů, které vám byly dříve zahaleny vaším nedostatkem lásky a porozumění. Ten text mluví o tom, že každý člověk je hoden lásky. V každém člověku se ukrývá něco vzácného. A je to možná jenom můj nedostatek empatie, nesprávného pohledu nebo vhledu, nebo nedostatek lásky. Pokud nemilujeme, pochopitelně vnímáme, že je něco špatně. Ale i člověk, kterého možná si takto vykreslíme, je nositelem Božího obrazu a je hoden naší lásky. A poslední věc, která je spojená s láskou, je odpuštění. Člověk, kterému jsme neodpustili, na nás leží jako těžký batoh. Někdy uvažujeme, že bychom rádi odpustili, ale to by musela ta druhá strana chtít, napsat nějaký dopis nebo podat ruku ke smíření. Ale to asi není správný směr uvažování. Odpustit znamená, že i ta druhá strana někdy zůstane stejná nebo s druhou stranou nepohnu. Potřebujeme odpustit kvůli sobě samým. Odpustit a žít ve smíření. Sílu odpustit věřící člověk získává, když je spojený s kmenem, s Kristem. A to především tehdy, když si uvědomuje, jak mu Kristus odpustil. Kdo nenese ovoce, dopadne jako ratolest, která nenese žádné ovoce. V podobenství je napsáno, že bude vyvržena, na oheň spálena, ale úplně si to nedokážeme představit, co to znamená a jak to bude. Ale být křesťanem znamená nést ovoce, aby měl by to být tak přirozené jako vinný kmen, který je obsypaný vínem. V touze věku na straně 432 Ellen Whiteová píše, ratolest může být sice navenek spojená s kmenem, ale spojení nemusí být živé. No, jako když ulomíte větvičku a pak ji přilepíte izolepou a ona stejně nebude růst, protože po čase zvadne. Nejdřív to může vypadat, že je spojená, ale čas ukáže, že to není pravda. Potom ale nemůže růst ani přinášet plody. Podobně i člověk může navenek se připojit ke Kristu, a přitom mu může chybět skutečné vnitřní spojení na základě víry. Vyznáním víry se lidé dostávají do církve, ale teprve povaha a jednání ukazují, zda jsou s Kristem skutečně spojení. Vnímáte ten citát? Lidé vstupují do církve, ale teprve čas ukáže, jestli jsou spojení. Pokud nenesou ovoce, jsou planými výhonky, odloučení od Krista,
znamená zkázu a smrt. Tak, jak představuje sucha odumřela větev. Kdo nezůstane ve mně, bude vyvržen jako ratolest a uschne. Pak ji seberou, hodí do ohně a spálí. Logicky možná závěr by byl, abychom se podívali do svého života a udělali si nějaký audit nějakých svých aktivit, co všechno děláme, co všechno neděláme. Ale možná, že to nechce test našich aktivit, ale abychom udělali test a audit, jestli opravdu ten náš život je s Kristem spojený. Pokud se dostavuje ovoce, pak je to pravda. Pokud ne, pak to pravda není. Možná, že mohu být na určitý část velkým aktivistou. Ale i když budu aktivistou, můžu dávat kyselé hrozny. Ale Pán Bůh chce, abych byl ratolestí, která je spojena s kmenem. Amen.